Ježíš, který tě v nebi korunoval. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. A na věk. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Zdravas královno, matko milosrdenství, živote, sladkosti a naděje naše, buď zdráva. K tobě voláme vyhnaní synové Evy, k tobě vzdychá melkajíce a plačíce v tomto slzavém údolí. Proto, rodovnice naše, obrať k nám své milosrdné oči a Ježíše, požehnaný plod života svého, nám po tomto putování ukaž, o milostivá, o přívětivá, o přesladká Pano Maria. Oroduj za nás, královno posvátného růžence. Kristus dá účast na svých zaslíbeních. Modleme se, Bože, tvůj jednorozený syn, nám svým životem, smrtí a zmrtvých stáním získal věčnou spásu. Dej nám, prosíme, když po svátném růženci blahoslavené Panny Marie o těchto tajemstvích rozjímáme, ať také podle ní žijeme a dosáhneme toho, co slibují. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista i láska Otcova i společenství Svatého Ducha tě s vámi se všemi. Bratři a sestry, všechny vás zde srdečně vítám, vás, kteří jste přišli, abychom poděkovali za 25 let řeholního života sestry Růženy, za její práci, za její svědectví. Shodou okolností slavíme také svátek svatého Bartoloměje, který spolu s ostatními apoštoly se stal svědkem Kristova zmrtvých stání a celý život zasvětil hlásání evangelia o spáse. Kéž ta dnešní slavnost nás povzbudí ve vděčnosti Bohu za naše povolání a za naši víru v Ježíše Krista, kterou jsme povoláni žít a hlásat. Nyní se stišme a připravme svá srdce, očistme je od hříchu, abychom mohli s užitkem slavit tajemství Eucharistie, děkovat a prosit. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, hříchy nám odpusť a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostech Bohu. Chválíme tě. Kláníme se ti, vzdáváme ti díky pro tvou velikou slavu. Pane, jednorozený Synu, Ježíši Kriste, ty, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Pravici Otce, smiluj se nad námi. Ty jediný jsi Pán. Se svatým duchem ve slávě Boha Otce, amen. Modleme se. Bože, upevni naši víru, abychom byli upřímně oddáni tvému Synu jako svatý Bartoloměj. A na přímluvu tohoto apoštola dej, ať se tvá církev stane pro všechny národy znamením a nástrojem spásy.
skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Anděl ke mně promluvil. Pojď, ukážu ti nevěstu, choď Beránkovu. Anděl mě přenézl v duchu na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak sestupuje z nebe od Boha a září Boží vznešenosti. Jiskřilo jako nejvzácnější kámen, jako křišťálově průhledný jaspis. Mělo silné a vysoké hradby s 12 branami, na nich 12 andělů, a jména nadepísaná na nich jsou jména 12 izraelských kmenů. 3 brány leží k východu, 3 brány k severu, 3 brány k jihu a 3 brány k západu. Městské hradby mají 12 základních kamenů a na ní 12 jmen 12 beránkových apoštolů. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Evangelium sum in nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus.
Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Filip potkal Natanaela a řekl mu: Našli jsme toho, o kterém psal Mojžíš v zákoně i proroci. Je to Ježíš, syn Josefův z Nazareta. Natanael mu namítl: Může z Nazareta vzejít něco dobrého? Filip odpověděl: Pojď a podívej se. Ježíš uviděl Natanaela, jak k němu přichází, a řekl o něm: To je pravý Izraelita, v kterém není lsti. Natanael se ho zeptal: Odkud mě znáš? Ježíš mu odpověděl: Viděl jsem tě dříve, než tě Filip zavolal, když jsi byl pod fíkovníkem. Natanael mu na to řekl: Mistře, ty jsi Boží syn, ty jsi král Izraele. Ježíš mu odpověděl: Protože věříš, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkovníkem, uvidíš ještě větší věci. A dodal: Amen, amen, pravím vám, uvidíte nebe otevřené a Boží anděli vystupovat a sestupovat na Syna člověka. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Bratři a sestry, jak jsme si řekli úvodem, sešli jsme se zde na pozvání sestry Růženy, abychom spolu s ní poděkovali za její povolání a zároveň oslavili svatého Bartoloměje, jednoho z těch 12 beránkových apoštolů, jejíž jména jsou napsána na 12 základních kamenech nebeského Jeruzaléma, jak jsme dnes četli v knize Zjevení. O životě svatého Bartoloměje toho moc nevíme. Z písma svatého o něm víme, že pocházel z galilejské Kány. Apoštol Jan ho nazývá jeho vlastním jménem Natanael, což znamená Bohem daný. Jméno Bartoloměj je určitě rodové jméno, protože jeho podoba výslovně odkazuje na jeho otce Tolomáj. A protože Bar v hebrejštině znamená syn, jeho jméno Bartoloměj vlastně znamená syn Tolomáju. Bartoloměj Natanael byl pravděpodobně blízkým přítelem apoštola Filipa, který ho ke Kristu přivedl, jak jsme slyšeli v evangeliu, které líčí moment jeho povolání za apoštola. Natanael Krista nepřijal okamžitě jako ostatní apoštolové. Filip, jeho krajan z Becajdy, ale mluví o Ježíšovi s nadšením. Nalezli jsme toho, o němž psal Mojžíš v zákoně i proroci, Ježíše syna Josefova z Nazareta. Ale stačilo se jenom zmínit o Nazaretu a všechno bylo špatně. Bartoloměj reaguje velmi pesimisticky. Z Nazareta, co odtamtud může vzejít dobrého? V době Kristova mládí totiž skutečně v Nazaretě žilo různorodé obyvatelstvo. Velká část byla pohanská a mezi pohany bylo málo jedinců silných morálních zásad. A tak muž z Becajdy, která těšila ze své polohy u Galilejského moře a rybolovu, opravdu nic neočekával od nějakého vesničana z hor. Avšak Filip odpovídá na jeho předsudky pozváním, aby poznal dříve, než začne odsuzovat. Pojď a podívej se, říkám. A tak se uviděli. A Bartoloměj slyší z Ježíšových úst slova: To je pravý Izraelita, ve kterém není lsti. Tím Ježíš ukázal, jak vysoce si cení Bartolomějovi ušlechtilosti a jeho smyslu pro spravedlnost. A tak Bartoloměj, zaskočen takovou důvěrou, se vzmůže jen na otázku: Odkud mě znáš? A Ježíšova odpověď: Dříve než tě Filip zavolal, viděl jsem tě pod fíkovníkem, v něm vzbudí nečekaný projev víry, takže volá: Mistře, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. Ta Ježíšova odpověď: Viděl jsem tě pod fíkovníkem, není dodnes zcela jasná. Ale podle odborníků, vzhledem k tomu, že fíkovník bývá zmiňován jako strom, pod nímž se dávali znalci zákona a četli a vykládali písmo svaté,
je možné, že se jedná o narážku na činnost tohoto druhu, které se Natanael věnoval ve chvíli svého povolání Ježíšem. Bartoloměj v tom okamžiku pochopil, jakou osobností Kristus je. Zdá se tedy, že tento podezíravý muž byl ve skutečnosti připraven s nadšením přilnout Ježíšovi a tak se mu dostává malého ponaučení. Proto věříš, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkovníkem? Uvidíš ještě větší věci. A tak pak vidíme Bartoloměje spolu s dalšími 11 apoštoly, které Ježíš vybral, aby z nich učinil své vyslance. Spolu s nimi Bartoloměj provází Ježíše na jeho cestách a je svědkem jeho zázračných činů. Skutky apoštolů ho jmenují mezi těmi, kteří v Jeruzalémě jednomyslně setrvávali na modlitbách před sesláním Ducha Svatého. Poté pak Bartoloměj stejně jako většinu ostatních apoštolů zahaluje mlčení. Mluví o nich pouze nespolehlivé historické legendy. Z tohoto důvodu o následném působení apoštola Bartoloměje nemáme přesné zprávy. Podle tradice, ale po Kristově zmrtvých stání, šířil víru na arabském poloostrově a v nynějším Turecku, kde se ve Frigii měl setkat se svým krajanem a přítelem apoštolem Filipem. Potom putoval dále na východ a hlásal prý evangelium v Mezopotánii, dnešní Irák, a pak v Indii a v Arménii. Svatý Jan Zlatoustý dokládá, že Bartoloměj na svých apoštolských cestách kázal o Kristu s takovou působivostí, že se pohané podivovali nad rychlou proměnou mravů těch, kteří na základě jeho kázání uvěřili. Nejstarší životopisy se shodují na místě jeho mučednické smrti, kterým se stala Arménie, i když přesné místo a rok úmrtí nejsou zcela jasné. Ostatky svatého Bartoloměje prodělali ještě složitější cestu než on sám. Na počátku 6. století byli z Arménie přeneseny do mezopotánské Dury. V 8. století se dostali na ostrov Lipari u Sicílie a na začátku 9. století do jihoitalského Beneventa v Kampánii. Odtud pak byli v 10. století přeneseny německým císařem Otou III. Do Říma, do hrobky, kterou nechal postavit v chrámu, nacházejícím se na ostrově v řece Tibeře. Chrámu, který byl původně zasvěcen našemu svědci, svatému Vojtěchovi. Ale od doby přenesení ostatků svatého Bartoloměje tento chrám nese jeho jméno. Ovšem část ostatků svatého Vojtěcha tam zůstala a tak tam dnes spočívají spolu ostatky tohoto velikého apoštola, který přinesl víru mnoha národům, podobně jako později také svatý Vojtěch. Bratři a sestry, ten rozhovor, který vedl Filip s Natanaelem, je rozhovor, který vede každý z nás z církví. Církev v sobě nese poznání Krista, jak je uchováváno v písmu a tradici. Neseme v sobě možná mnoho pochybností a výhrad. Dovedeme uvést mnoho pádných argumentů, podléháme předsudku. Ale setkání s Kristem z mrtvých stalým nám otvírá oči k tomu, jak uvidět církev jako jedno s Kristem. Kristus nás zná tak, jako znal Natanaela. Setkává se s námi, pomáhá nám podívat se na sebe jinýma očima. Nepatříme jenom sami sobě, ale Bohu Otci. Kdo přijme toto pozvání být jeho poslem, apoštolem jako Bartoloměj, ten uvidí veliké věci. Není však poslání bez povolání a povolání není bez dialogu, rozhovoru s Bohem, bez zaslechnutí Boží výzvy a poslechnutí Božího slova. Apoštol Bartoloměj Natanael je pro nás připomenutím, že i my jsme posláni jít až na kraj světa. Všude tam, kam nás Boží prozřetelnost zavede, kam nás postaví. Všude máme vydávat svědectví o Kristu stejně jako apoštolové, nejen svým slovem, ale především svým životem. Jak to řekl kdosi, život křesťana musí tak křičet, že nebude slyšet, co říkáme. Kéž nám k tomu svatý Bartoloměj vyprosí potřebnou moudrost a sílu. A když při této mši svaté děkujeme za povolání sestry Růžený u příležitosti 25 let jejich řeholních slibů, mohli bychom dnes mluvit také o jejím povolání, nebo lépe řečeno, ona by nám mohla o něm říci.
Cesta k němu jistě nebyla tak dramatická jako u apoštola Bartoloměje, ale jistě tam proběhl ten dialog s Bohem, jako u povolání každého z nás. A my za to děkujeme, že ten dialog sestry Růženy vyústil v její ochotné ano, zde jsem. A ještě více chceme poděkovat za její věrnost v tom povolání. Když vidíme dnes, jak někteří kněží, řeholníci, řeholnice, někdy i krátce poté, co řekli své ano, jej berou zpět, když vidíme, jak se rozpadají manželství, tím více musíme děkovat za ty, kteří ať už v řeholním životě, v kněžství či manželství vytrvají, a to za cenu těžkostí, utrpení, křížů a obětí. Jinak to totiž ani nejde. Myslím, že to může potvrdit každý z nás, kdo žije v jakémkoliv povolání. Sestra Růžena složila sliby na celý život a my se spolu s ní dnes radujeme ze závazku, který na sebe před 25 lety vzala a řeholním slibem Bohu a církvi dala. Srdečně jí blahopřejeme, jak 25 letům věrnosti, tak i jejímu svědectví. A děkujeme za všechno, co pro svůj řeholní institut, pro tuto farnost, pro církev vykonala. A chceme prosit, ať na přímluvu dnešního svědka víry svatého Bartoloměje, ale její patronky svaté Růženy, jejíž svátek jsme slavili včera, jí dává Pán potřebnou sílu, odhodlání a vytrvalost, aby svůj závazek a své poslání stále naplňovala až k jeho dovršení ve věčnosti. Amen. Ať se tak stane. A nyní sestra Růžena obnoví své zasvěcení, které udělala před 25 lety. Já, sestra Růžena Sekulová, obnovuji celým srdcem sliby čistoty, chudoby a poslušnosti podle konstitucí kongregace sester Karmelitánek, institut naší paní z Karmelu. Prosím, aby Ježíšova láska, společenství Ducha Svatého a pomoc blahoslavené Panny Marie z Hory Karmelu, naší patronky, mě doprovázely každý den mého života, abych tak mohla dosáhnout dokonalé lásky, věrně spolupracujíc na tajemství vykoupení ve službě Bohu a církvi. Kéž ti v tom Pán pomáhá. Bratři a sestry, slavíme Kristovo velikonoční tajemství a naše sestra Růžena děkuje za dar řeholního života. Obraťme se vroucně k Bohu a prosme na přímluvu svatého apoštola Bartoloměje, jehož svátek dnes slavíme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Za svatou církev Boží, aby byla ozdobena ctnostmi svých dětí a stále jasněji zářila jako Kristova snoubenka, Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Za svatého otce, nejvyššího pastýře a za všechny biskupy, aby Duch svatý, který sestoupil na apoštoly, osvěcoval a vedl jejich nástupce, Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
všechny kněze a služebníky církve, aby slovy a skutky vedly svěřený lid ke spáse. Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Za všechny Bohu zasvěcené osoby, aby přinášeli Bohu duchovní oběti zpěvem srdce a rtů, prací ducha a rukou a radostmi i útrapami tohoto života. Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Za mladé lidi, aby s upřímným srdcem hledali smysl života. Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Za všechny farníky a dobrodince sester karmelitánek, aby sám Pán byl pro ně hojnou odměnou. Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Za tuto naši sestru, která dnes slaví výročí svých řeholních slibů, aby všechno její úsilí směřovalo k Boží slávě a spáse bližních. Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Za zemřelé rodiče a bratra této sestry, aby je Bůh odměnil věčným patřením na svou tvář. Pána prosme. Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Pane Ježíši, ty jsi vlídně oslovil Bartoloměje a on tě následoval celým životem. Dopřej i nám, abychom ti zcela patřili, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Thank you.
si, Hospodine, Bože celého světa, z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to pro trévy a pro lidské práce a stane se nám nápojem do vody. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Přinášíme ti, Bože, tuto oběť chvály a prosíme tě, pomáhej nám svou milostí, ať povzbuzení příkladem svatého apoštola Bartoloměje i my se stáváme obětí, která se ti zalíbí skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, z hůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Oče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on založil na apoštolech svou církev, aby byla v každé době znamením jeho přítomnosti a všem lidem zvěstovala tvé království. A proto nyní vždycky a navěky chceme zpívat píseň o tvé slávě a se všemi nebeskými zástupy voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, plný tvé slávy, hosana na výsostech. Požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. Pravděj jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kálich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl,
Vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svátou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmíření. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Bartolomějem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Oče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pan Ježíš řekl, proste a bude vám dáno, s důvěrou v jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci. Otče náš, jenž ty na nebesí, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem
a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj svůj, pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Svaté přijímání se bude podávat na stupni pod lustrem u oltáře. Bezlepkové hostie budu podávat já.
Cristo.
A nyní vložme své poděkování za 25 let řeholního života, za tu věrnost řeholnímu povolání do zpěvu Bože, chválíme tebe. Tebe, Boha, chválíme. Přijali nás, Bože, živíš na cestě k věčné spáse. Dej ať nám tato pomoc nikdy nechybí, abychom se, tak jako svatý apoštol Bartoloměj, vždycky celým srdcem směřovali k tobě, skrze Krista našeho Pána. My přicházíme jménem farnosti poděkovat za to, že si před 25 lety řekla Pánu své ano. Děkujeme, že to můžeme tady slavit s tebou.
A těšíme se z toho, že už jsi tady mezi náma více než 19 let a vlastně naše farnost má takové privilegium, že nemáme jen svého duchovního otce, ale i svou duchovní mámu. Mámu, která inspiruje svým postojem, svým jednáním, která nás nosí ve svém srdci a modlí se za nás a která zosobňuje Boží milosrdenství v podobě laskavosti a důslednosti. Já bych ještě navázala na slova žalmu, které si zdala jako motto na ten dnešní den. Hledání Boží tváře. Tak jménem všech, kdo tě mají rádi, ti přeju, abys vytrvala na té cestě hledání, abys každým dnem byla o krok, nebo klidně i o skok blíž, a ti stále Pán ukazuje tu cestu, kudy jít, kudy ho hledat. A my ti chceme na této cestě pomáhat, doprovázet tě dobrým, povzbudivým slovem, ochotou v čemkoliv pomoci a samozřejmě hlavně modlitbou. A to tak, aby na konci té cesty se s tím svým milovaným Pánem mohla setkat tváří v tvář. Vám děkuji za krásné přání, fakt mě to dojalo. Chtěla jsem opravdu touto mší svatou poděkovat Pánu Bohu za dar povolání, jak jsem už měla v té pozvánce a chtěla jsem to fakt udělat spolu s vámi a též spolu s těmi, se kterými, které nosím stále ve svém srdci. A v našich modlitbách spolu se sestrama se za vás fakt modlíme každý den, tak díky moc za všechnu péči o nás a starostlivost a všechny modlitby. Děkuji moc otci Josefovi za přijetí, aby byl hlavním celebrantem této mše svaté, ale především oče vám chci poděkovat jménem naší kongregace, že jste více jak 30 let se námi neustále nás nějak doprovázel nebo byl nám pořád přízeň, prokazoval nám přízeň, protože to je taky dost dlouhý věk, 30 let, a jsem za to moc Bohu vděčná. Prošla jsem si v tyto dny ty léta, která jste, když jsme měli spolu nějaký kontakt, tak děkuju Pánu Bohu za ten dar, že můžeme tady spolu děkovat Bohu za povolání, ale za povolání každého z nás. Takže já se moc nebudu rozvykládávat, protože pak by to bylo hrozně nadlouho. Mladí už mě znají, že pak je to prostě na půl hodiny. Ale chtěla jsem vás všechny pozvat. Všichni se vlezete ne do sálu, možná před sál, na občerstvení, které je připravené po mojí levé ruce, po vaší pravé. Je tam první jakože takové slané jídlo a pak bude přeneseno i to sladké. Kdo by potřeboval si dát sladké dřív, tak řekněte v kafárně. Všechno je dneska zdarma, takže můžete se najíst a napít, kolik chcete. Krabičky jsme nepřipravovali, takže to, co sníte, tak si odnesete sebou. Dobře. Takže já bych fakt též jménem spolusester chtěla poděkovat za celé proběhnutí této mše svaté,
schole, ministrantům a paraníkům, ale také za celý průběh, který bude potom. Takže si pak můžete i zatancovat, zaspívat, kdo bude potřebovat, tak se může najít svoje. Díky vám všem a Pánu Bohu. Takže už schází jenom požehnání. Takže požehnáme tobě a všem. Pán s vámi. Kloňte se před Bohem. A přijměte požehnání. Mějte Boží požehnání. Bůh vybudoval svou církev na apoštolech, na jejich přímluvu, ať upevní jednotu svého lidu, ať vás naplní svým požehnáním. Amen. Ať vám dá sílu, abyste za apoštolskou horlivostí všem vydávali svědectví pravdy slovem i životem. Ať vás chrání, abyste uchovali neporušenou víru až do konce a dosáhli dědictví života věčného. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, o Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. No, já hned vás nepropustí ještě, protože vždycky já zde dávám jako křížky. My jsme se s dětmi dohodli, že sestra Růženka půjde tady doprostřed. Ona bude dávat křížky a děti budou něco dávat. Jo? Já půjdu jako první dítě, protože na vás bylo od spolusester prozrazeno, že máte ráda gumové medvídky. Pan Varhaník bude k tomu hrát a teprve až potom, až dodáte všem dětem, tak teprve potom bude závěr. Co? Thank you.
Oh,
Pokračujte ve slavení ve jménu Páně radostně a vesele. Zaspíváme Flos Carmerii.